Vladimíre, řeknete nám, jak se cítíte teďka před... Vladimíre, takže dneska až po závodě. Jenom z toho jít rychle. Dneska jste šel už dva závody, budete třetí, jak se cítíte? Cítím se velmi dobře, vypadá to velmi nadějně a doufám, že zopakujeme vítězství z minulého roku. A oni jsme byli druhý. Jak vidíte celkové jako naděje týmu Ostrava? No, vypadá to velmi dobře, všichni závodníci jsou skvěle připraveni a vidím to na osobně. Dneska jste tu považován za nejlepšího sprintera, jak sám hodnotíte tuto situaci? No, to si určitě nemyslím, ale skromně z něho mluví, ano. Dámy a pánové, děkujeme za pozdřet Viktora Uhra, který je velice nervózní před svým startem štafety. Ano, tady se Homolu zpěvává. Stále na něco vidět. Tady máme Tomáše Homolu, který se cítí ve skvělé formě a říká, že by 2 kilo mohlo padnout po 20 vteřin. Ano. Po tu modrou můžeme vidět pana Vladimíra Černého. Běžeckého boha. Stýpl za 3 km překážek za nevím kolik. 8. Vstyď se. 8. 8.42.22. Ano, 8.42.22. Další trenér je pan Kasák, ano. Taky velice nadějný trenér. Štafety 4x 200 metrů. Ve složení Robin Madej, Vladimír Šmířák, Viktor Uhér a Tomáš Odla. So save us. We can soul with love in the morning. Feed your soul with love till the evening. Expand your soul with love on the weekend. Cause love is all I got. We can soul with love in the morning. Feed your soul with love in the evening. Expand your soul with love on the weekend. Cause love is all I got. So we can soul with love in the morning. Feed your soul with love in the evening. Expand your soul with love on the weekend. Cause love is all I got. We can soul with love in the morning. Feed your soul with love in the evening. Expand your soul with love on the weekend. Cause love is all I got. My darling, I can give you what you want if what you want is love. Darling, I can give you what you want is love. So save us all. Máme tu, dámy a pánové, vítěz 1500 metrů muži Jakub Zemaník. Jakube, jak se vám to dneska běželo? Škoda, další žena, chudětá blondýna, a co dělá, škoda, škoda. Ano, máme tu závěr, který jistě pošleme paní Radmile. Tak kouči, nezjistil jste, odkud je ta blondýna teda, jo? Odkud je ta blondýna, musíme to zjistit, a co běhá?